Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Koronavirová krize zasáhla nejen společenské, kulturní a sportovní aktivity, ale také tradiční studentské akce. Maturitní ples rozhodně patří k gymnáziu v Hostinném a tak si ho studenti posledních ročníků ujít nenechali. Ples, který se konal 24. července, byl velmi netradiční. Díky zrušení původně plánovaného březnového termínu se totiž konal v městském parku. Když se řekne třída oktáva a my zasvěcení víme, kterou oktávu myslíme, tudíž maturanty, teď už absolventy z jara 2020, tak první, co mi vytane na mysli, jsou opravdu samé superlativy. Oni byli pracovití, svědomití, zodpovědní. Spousta z nich se studijními předpoklady už ve třídě primě. Prostě byli a jsou úžasní. Ples zorganizovali maturanti a v programu nevynechali přetančení. V kulisách parku mělo zcela jinou atmosféru než v moderní hale Tech Sportu. Ostatně posuďte sami. Městský park poskytl kulisy i pro nápadité výstavky fotografií a stánky občerstvení. Zvědavci okukovali bohatou tombolu a všichni se těšili na půlnoční překvapení. V tanci hrála kapela VZHčka a plesy budou jistě, a to nejen maturanti, určitě dlouho pamatovat. Vždyť v historii Krkonošského gymnázia v Hostinném byl maturitní ples v parku poprvé. Poslední letošní koncert festivalu Klášterní struny byl 18. července opět v atriu františkánského kláštera. Tentokrát přijela legendární kapela Poutníci. Poutníci jsou česká bluesgrassová skupina, která vznikla v roce 1970. Největších úspěchů dosáhli v letech 1979 až 1991, kdy byl členem skupiny banjista, skladatel a zpěvák Robert Křesťan a další hráči na banjo Luboš Malina, který je považován za jednoho z nejlepších českých banjistů. V letech 1982 až 1983 také skupina vyhrála Plzeňskou portu. Na klášterních strunách Poutníci slavili 50 let od svého vzniku a také pokřtili nové album. Byli jsme v Hostinném po delší době, my jsme tady naposledy hráli asi tak před 5, před 6 lety na vánočních trzích, když se dosvěcil vánoční stromek, dneska to byl úplně jiný koncert, byl věnován 50 nám kapely, byl věnován křtu nového CDčka. Přišlo podle mě dost lidí, jako na nás, to byla slušná návštěva, bylo skoro plno. Prodali jsme hodně CDček, lidi tleskali, museli jsme jednou přidávat, takže já jsem za Poutníky spokojený. Festival Klášterní struny jsou pro tento rok minulostí. Zájem diváků opět přesvědčil, že se jedná v našem městě o oblíbenou tradiční hudební akci. Fotbalový turnaj na počest Tomáše Valeše z fotbalového klubu Tatran Hostinné, který zemřel před dvěma lety, se konal letos podruhé. Letos se ho zúčastnilo 15 týmů na třech malých hřištích. V domácím finále porazili Vokůrky Partu Hits 1-0. Nehrál se ale jen fotbal. Program byl pro všechny generace. Zaujala ukázka hasičské techniky od hostinských hasičů i menší skákací hrad. O večerní program se postarala EKG Blues a Barbarella.
Akce v nejisté době pro pořádání podobných turnajů proběhla díky nadšení pořadatelů i sponzorů. Škoda, že se i letos nepodařilo uspořádat tradiční fotbalový turnaj Antonína Plecháče. Tento turnaj pořádaný nadšenci a kamarády Tomáše Valeše byl alespoň menší náhradou. Vzhledem k vyšší úrovni než v minulém roce se zdá, že vzniká nová pravidelná sportovní akce ve městě.